V Mixer Show pro vás máme ještě jednu důležitou věc. Hele, Kapitán Amerika, občanská válka, to je film, který půjde do kin s tím, že tam proti sobě bude Iron Man, Kapitán Amerika, objeví se tam i Spider-Man úplně novej, hustý trailery, vypadá to fakt na dupaně. No a pokud byste chtěli jít na projekci, exkluzivní projekci, tak musíte na náš web Očko.tv a tam do formuláře napsat jednu důležitou věc, a to je? A tam napište, jsem kapitán. Ano, a 4. května je ta exkluzivní projekce velká, vy tam můžete být úplně zadáčo. Držíme palce, soutěžíme do té doby, dokud bude místo v sále, protože pak už by to bylo blbý, kdybyste byli na sobě. Tak určitě soutěžte na závěr Inu, dobrý moderátor, dobrý for. Naopak by to bylo super, ale... A to je fakt, to je pravda, dobře. A my se loučíme. Děkujeme za to, že jste se dívali na Mixer Show, děkujeme tobě, že jsi dorazil. Já díky za pozvání, hoši. Díky, chlape. Čau, ukaž ještě to ruku pořádně. No, to je ono. Mějte se hezky a zase příště, ahoj. Čau.